leceli a leceli. A drželi se brlení a koukali dolů, když vyleceli tak vysoko a podél stěny obrovského mraku se sunuli se dál. A krásně jim bylo, když dole pod sebou viděli ty malé lodičky a země v dálce se kulatila a tam ještě ani nebyl cíl jejich cesty. Tak vypluli a vylečeli na velká dobrodružství. Zas byl ani zatroubil parník a naši přátelé a dobrodruzi mu mávali zvesela a leželi dál a dál.